Jsem Tereza Kýnelová a vítám vás u pořadu Úsměv vám sluší. Tentokrát jsme natáčeli se 44letou Alenou, která půlku života prožila mimo Čechy. Alena se přestěhovala do Řecka za manželem, kterého tam potkala na dovolené. V cizí zemi zůstala a vychovala 4 děti. Její začátky ale nebyly vůbec jednoduché. Když přijdete do Řecka, tak všichni jsou na vás milí, ale jestliže máte potom zapadnout do těch jejich zvyků, je spousta věcí, kterých vlastně nebyla jste v tom vychovávaná, člověk se musí přizpůsobit a ono to potom hraničí s tím, kdy ten člověk začíná ztrácet identitu. Vy máte 4 děti, všechny 4 jste porodila v Řecku. Ta nejstarší, ta se narodila v Německu a ty ostatní 3 se narodily v Čechách. A musím podotknout, že jsem i ráda, že se narodili tady, protože ten náš standard je ještě v Řecku takovej luxus. Musíte za to zaplatit a to hodně. Kolik? 5 000 euro. Jelikož Alena v Řecku nepracovala, naplno se věnovala svým dětem. Učila jsem děti českou školu, vždycky jsme sem přijeli v létě. Děti udělali rozdílové zkoušky, nafasovala jsem učebnice, zase jsme odjeli. Velký zlom nastal, když jsme se sem vrátili. Najednou jsem prostě práce, všechno, a pro ty děti to byla velká změna. Tak to jsem si říkala, že jsem se asi hodně vyřádila na dětech, jak to budou níst. Ale zase si říkám, že ty děti jsou prostě, a vždycky jsem byla toho názoru, co vás nezabije, to vás posílí. A myslím, že jim to dává hodně. Děti si na české školství zvykly celkem rychle, i když je spolužáci nechtěli mezi sebe zpočátku přijmout. Zažili takovou tu šikanu, protože syn ten měl vlasy po tatínkovi tmavý, oči taky tmavý, dcera taky, takže tam už byly takové narážky rasistický. Takže určitě ten první rok byl pro ně hodně zátěžový, ale myslím, že se s tím dobře vypořádali. Proč jste se vrátili do Čech? Ekonomická situace. Prostě jak začala krize, tak jo, samozřejmě člověk hned neutíká, když se něco, jenomže už to prostě snažíte se udržet nějaký standard, pak vám to začne padat a pak už se propadáte a říkáte si, něco musíme udělat, protože musíme dětem zajistit nějakou budoucnost. Myslím, pro mýho manžela to asi není jednoduchý tady být. Teď vlastně pojede po 2 letech, pojedeme do Řecka, tak už se strašně těší. Kde jste brali finance vlastně v té době, kdy jste se vrátili do Čech? Manžel pracoval jako kuchař, ale pracoval v Chomutově v restauracích, ale prostě byl zklamaný tím, jaký podmínky tam jsou, že třeba ho po 3 měsících, kdy mu vlastně měl být pojištěný a tak dál, tak ho nechtěli pojistit, takže to byla první práce, z který odešel, prostě řekne, já tady nikomu s prominutím blbce dělat nebudu. Mohla jste se přihlásit na pracovní úřad? Určitě na pracovním úřadě jsem byla přihlášená celou dobu, což pro mě jako maminku o 4 dětí bylo utrpení, protože najít práci, abyste to mohla tak nějak skloubit i s těma dětma. Když přijdete na úřad a chcete si žádat o podporu, tak řeknu to otevřeně, asi mám špatnou barvu pleti. Možná, že kdybych měla jinou, takže by to bylo jednodušší. Plánujete zůstat v Čechách teďka už natrvalo? Kvůli dětem ano. Kde se cítíte vlastně nejvíc doma? Asi nikde. Neměla jsem ten pocit, že jsem někde zapustila kořeny. A asi já v mém naturelu mám, že ty kořeny potřebuji někde zapustit. Je to hodně těžký mít srdce na 2 místech. Na změny ve svém životě je Alena celkem zvyklá, ale proměna vizáže ji naprosto vyvedla z míry. Alena, za chvilku se uvidíte v zrcadle, jste napnutá? No hrozně. Tak ještě vteřinku vydržte, zavřete oči. 3, 2, 1, teď. To nejsem já. Co na to říkáte, první reakce? Jo. Nezvyk, nevím. Jiný člověk. V neposlední řadě jsme navštívili stylistu, který Aleně vybral pár modních kousků do skříně. Karle, co jsi dneska vybral? Pro paní Alenku jsme dneska vybrali zcela letní outfity, takže tam byly letní šaty, byly tam bílé džíny, i když ona z toho měla trošku obavy, ale myslím si, že to vypadalo velice dobře. Alena, řekněte mi, jaké jste měla po celý den pocity? No, rozčarování, bylo to takový nezvyklý, hlavně vydržet sedět celou tu dobu. Já jsem člověk, který pořád běhá a potom vlastně ta proměna. Jsem z toho nadšená. Ten úplně první pocit, nepoznala jsem sama sebe a měla jsem obavu, jestli mě poznají i druzí. Ale líbí se mi to čím dál tím víc, prostě zvykám si, je to úžasný. Pokud chcete zažít proměnu i vy, pošlete nám svou fotografii a příběh na e-mailovou adresu proměna@blesk.cz a my vám vykouzlíme úsměv na tváři.
Dnešní díl byl také tím posledním před letošním létem. Loučím se s vámi a budu se na vás těšit opět v září.